Čau, já tě vítám u dnešního videa. Dneska to bude takový hodně dlouhý a natáhlý a tak dále a těch videí vyjde postupně víc. Budeme tomu říkat Tarkov poradce, to znamená, že v dnešním videu si ukážeme jakoby průběh, jak začít vůbec celkově s Tarkovem, ukážeme si, co v té hře můžete naleznout a tak dále a budeme to chodit vlastně video po videu, abyste věděli, je to hlavně pro nováčky, takže pro zkušený to jakoby nic moc není. Samozřejmě někomu to může pomoct i samozřejmě z těch zkušenějších, že třeba něco nevěděl, ale dejme tomu, že tohle to bude takový ten průvodní, dejme tomu, že tohle to bude takový pilotní díl pro Tarkov poradce, který teď momentálně budu spouštět na YouTube. Takže úplně na začátek začneme tím, že půjdeme na stránku escapefromtarkov.com. Je to oficiální stránka Tarkovu, kde můžete si zakoupit, případně stáhnout hru a začít jí hrát. Takže na oficiálních stránkách Tarkovu můžete naleznout tyto dvě věci, to znamená Escape from Tarkov a Escape from Tarkov Arena. Vzhledem k tomu, že jste se rozhodli hrát Escape from Tarkov, tak arénu teďka momentálně řešit nebudeme, samozřejmě pak si k tomu něco povíme, ale teďka momentálně to není pro nás důležitý. Zde si vytvoříte účet, to znamená, že zde si vytvoříte nahoře účet, napíšete tam svoje e-mailovou adresu, potvrdíte a tak dále, nalogujete se na hru a kliknete na zakoupení hry. Takže máme k dispozici několik edits. Máme zde nejvyšší edici, která se jmenuje The Unheard Edition, mezitím je ještě Edge of the Darkness, to už momentálně zakoupit nemůžete, ale ti, co ji mají, tak jsou vysmátý a šťastný. Každopádně tohoto je zatím nejvyšší edice, kterou vy si můžete zakoupit a v přepočtu to vychází na nějakých 7,5 tisíce korun. Samozřejmě teďka si říkáte, to je kravina, nebudu to kupovat za tolik peněz a s tím naprosto souhlasím, nekupujte to, pokud začínáte s hrou, nekupujte to za tolik peněz. Nejdříve začněte standard edicí. Pak zde máme ještě mezi edice, což je Prepare for Escape Edition a Left Behind. Musíme si říct jenom nějaký rozdíl, co v tom je. To znamená, nejdůležitější, čím se tyhle ty edice rozlišují, tak jsou vlastně velikostí stežky, to znamená úsporný nebo místo, kde můžete dávat svoje věci, když přijdete z raidu. A tím pádem, čím větší stežku máte, tím se míň omezujete na tom, co všechno sbíráte ve hře. Případně můžete kupovat míň a míň boxů na skladování a tak dále. U té nejzákladnější edice, což je úplně dole, tak vlastně zde máte jenom 10x30, což je přes polovinu míň než u té nejvyšší edice a hlavně máte zde malý kontejner. Kontejner je od toho, že vlastně je to posmrtný kontejner, to máte 4 místečka, takže je to takovej čtvereček a tam si můžete případně dát věci, když vás někdo zabije, tak o ně nepřijdete. Zatímco u té poslední edice, u té nejvyšší, tak tam máte v podstatě až 6 míst, 9, až 9 míst, který můžete vlastně dát a říká se tomu jakoby gamma boxík. Jo, tady je gamma boxík a u té první je alfa boxík. A to úplně nejdůležitější ještě, co by se rád podotknul, nejenom jakoby jestli máte místo, nebo jestli máte boxík posmrtnej, ale to úplně nejdůležitější je, že vlastně u té poslední edice máte vlastně i obchodníky už na nějaký části reputace vylevlený. To znamená, že musíte udělat o něco méně questů k tomu, abyste se dostali na další úroveň toho obchodníka. To si pak ukážeme ve hře. Zatímco u Alfy, jo, u té standardní edice, tak tam máte všechno od nuly, takže děláte o něco více questů k tomu, abyste si vylevlili toho obchodníka. Tohleto vše k edicím nedoporučuji určitě kupovat Prepare for Escape a ani Left Behind. Prostě kupte si Standard Edition. Pokud vás to bude bavit, zaberete se do toho, bude vás to prostě hrozně motivovat a tak dále, tak pak rozšiřte buď na Unheard edici, případně můžete si ještě v expanzích koupit třeba nějaký místečko navíc, to znamená stash upgrade, jo, pokud vás bude štvat, že máte hrozně málo místa, a nebo si můžete vyzkoušet, abyste nemuseli přímo do PvPčka a budete mít základní edici, tak PvE upgrade, kde můžete hrát na nečisto proti vlastně botům, ty samý úkoly, ta samá hra, jenom vlastně nehrajete přímo proti hráčům, což vlastně doporučuji i začátečníkům. Jo, na video ohledně PvEčka už jsme dělali, takže se již tak můžete podívat na mém kanálu, abyste věděli, co od PvE očekávat. Potom, co si zakoupíte hru a přilogujete se vlastně v podstatě na stránky, tak zde na profilu najdete instalační soubor, který vy si stáhnete a nainstalujete. Takže v tomto launcheru v podstatě můžete spustit hru, takže nainstalujete hru, měl by to mít kolem, já nevím, 30-40 giga, takže stačí stáhnout. Launcher vykazuje tak trošku občas nestabilitu, takže občas vám to bude stávat o něco rychleji, občas o něco pomalej, záleží i jaký průběh vipu a tak je, to si pak ještě řekneme, ale berte v potaz to, že to nestahuje úplně maximální rychlostí,
takže abyste z toho nebyli úplně jako špatný, že máte třeba něco s internetem, nemáte, prostě občas ten launcher funguje dobře, občas zase špatně. Co se týče alespoň stahování hry a aktualizací a patchů. Tak, vyběhne na vás normální nabídka, že si máte vybrat jazyk. Hra je samozřejmě podporovaná i češtinou, každopádně tady na začátku toho menu si tu češtinu ještě nastavit nemůžete, můžete to udělat až pak v nastavení. Takže pro tentokrát si dáte English a napíšete si tam svoje jméno, třeba Pepík, jo, začínáte z Road, takže Pepík 12. Vyberete si, jestli chcete hrát Zabera nebo Jusek, jsou to frakce, můžete si přečíst, která ta frakce co dělá. Každopádně momentálně ve hře to není nějakým způsobem důležitý. Jediný, co vám můžu doporučit na začátek, protože zrovna začínáte, vyberte si spíš Jusek, protože budete mít jednodušší mapu Lighthouse. Jo, jinak Bear jako takovej, tak bohužel zatím žádný moc extra výhody nemá, takže není úplně nemá úplně takovej ten pravý smysl si ho brát. Jo, takže doporučuji vám vybrat si Jusek, takže pro naše účely si bereme Jusek. Zde si můžete ještě nastavit samozřejmě nějaký obličej plus nějaký zvuk. Tak, a momentálně se nacházíte v menu Escape from Tarkov. Pokud jste nikdy neviděli tu hru jako takovou, takže budete takový jako trošku říkat kam co a jak, já vám to nejdřív vysvětlím. Zde si dáte settings a samozřejmě pokud chcete nastavit si češtinu, tak zde si můžete nastavit češtinu. Hra se vám přepne do češtiny a můžete to hrát v češtině. Upozorňuji jenom na takovou věc, některé questy bývají v angličtině, než se samozřejmě jakoby donahrajou, doloadujou a další věc je, pokud budete hrát s někým, kdo už to třeba dlouhodobě hraje tu hru a hraje to v angličtině, tak vám moc nebude rozumět, co se týče vašich úkolů, co potřebujete. Ale samozřejmě pokud vy najedete na režim jakoby čeština, tak pro vás by to nemělo být žádný problém. Dokonce si přečtete i nějaký úkoly, které tam jsou napsané, některé jsou docela pěkně zpracované. A akorát jenom říkám, může vám to občas dělat a způsobovat problémy, takže pak není problém zase jít do nastavení a změnit si to třeba na chvilku na angličtinu, abyste třeba věděli, jaký přesně klíč potřebujete a tak dále. Jo, jinak takhle úplně v pohodě. Tak, co se týče nastavování hry a takovýho, tak tím se dneska zaobírat nebudeme, to nechám čistě jakoby na vás, nebo nechte to třeba v tom defaultu a užte se, a pak případně podle hry si ty zkratky upravujte a tak dále, případně i samozřejmě samotnou grafiku si můžete upravit. Tak, nechám to takhle v češtině. Tak, první co, kam byste měli navštívit, nebo kam byste měli zajít, tak je nejspíš vaše postava. Zde si názorně ukážeme, co je ta stežka. Já jsem se bavil vlastně na začátku o těch edicích. Tak co znamená ta stežka? Tak tohle je jedna z těch větších stežek. Samozřejmě pokud budete mít základní edici, tak to budete mít třeba tu stežku jenom někam odsaď. Jo, tady to skončí a nazdar. A pak vlastně ti, co mají vyšší edice, případně dokup té stežky, taky mají o něco delší a sem si můžou ukládat místo a věci. Zde už vám tu postavičku vlastně nějakým stylem hra znázorňuje, jak byste měli vlastně jít do toho raidu, což je samozřejmě v pořádku. Ale problémem je v tom, že samozřejmě vám to dalo nějaké jakoby defaultní věci, protože teďka ze začátku nic z toho moc nemáte. A když se podíváte vlastně třeba na armor, který máte na sobě, tak je to obyčejný třída 2, to znamená armor level 2. Takže nic moc, jo, jako umřete skoro na každý druhý náboj, takže není to úplně nic moc. Ale samozřejmě pro začátek why not. Na začátek, pokud máte jednu z těch edic, z těch vyšších, tak dostáváte i nějaký takové věci navíc. Tady to je třeba čtyřkový armor, takže ten už se víc hodí, ten víc vydrží a líp se hraje samozřejmě i na začátku třeba vipu. Takže tady nalevo máte postavičku, napravo máte stežku. Pokud budete mít nějaký problém s místem, můžete si tady otevřít i třídící tabulku, to znamená, že to můžete takhle si dát. Případně když podržíte shift, tak vlastně můžete to levým tlačítkem myši takhle to tam naklikat a máte vlastně takový třídící stůl, že vlastně můžete si to přerovnávat podle sebe. Samozřejmě, když dáte křížek, tak vám to automaticky takhle zase hodí zpátky. Pokud v té stežce něco hledáte jako určitýho, dám příklad třeba nějaký, co bychom tady mohli mít, třeba jenom zbraně, tak když to nakliknete, tak vlastně vám to takhle zvýrazní jenom ty zbraně a ten zbytek zešedne. Jo, proto abyste mohli zase všechno jakoby vidět, tak musíte si dát vše. To samý takhle můžete dát medicamenty, tak on to zobrazuje jenom healy. A tak vlastně máte takový jakoby sort režim, nebo spíš filtr toho, co byste potřebovali rychle najít, vyhledat a tak dál. M4 a tak dále. Tak, samozřejmě pokud byste si chtěli nějakým způsobem modifikovat tu zbraň, tak momentálně ji nemůžete, je to zašedlý. Já vám řeknu důvody proč.
Takže důvody proč je, že musíte jít do úkrytu a v tom úkrytu si postavit vlastně pracovní stůl alias workbench. Jo, toto je váš vlastně úkryt, kde vylevlujete různé věci, které vám pomáhají, nebo jsou to takové jakoby boosty pro tu postavičku, aby se vám lépe hrálo. Samozřejmě je potřeba, abyste ten úkryt dělali. Pokud tu hru jakoby chcete hrát trošku víc naplno, tak je potřeba, abyste do toho vráželi ty peníze, abyste ty předměty hledali pro to a tak dále. Takže proto, abyste si mohli upravit nějakým stylem zbraň, alespoň na začátku, tak je potřeba udělat jako první pracovní stůl. Ten pracovní stůl, na to potřebujete najít v raidu dvě matičky, dva šrouby a jeden multitool, ten si můžete koupit normálně u obchodníka. Pak jako další věc, tak samozřejmě vždycky odemykejte to, co vám půjde. A tím vlastně vás to navede, že pak můžete jít dál a dál. Jo, takže my můžeme postavit ventilaci, takže ji rovnou postavíme. Ta se hnedka udělává, protože na to není potřeba a teďka už nám to na level 2 určuje další a další věci. Jo, to znamená, že když se podíváte na zdravotní stanici, tak vlastně ta slouží k tomu, že když vlastně přijdete z raidu, tak vlastně tady máte míru regeneraci zdraví, to znamená, jak rychle vás to healuje, při tom, že jste jenom ve stežce. Jo, to znamená, že můžete být třeba nějak jako rozhledovaný, nebo můžete umřít, takže vás nemůže vlastně vyhýlovat a nemáte třeba už healy a tak dále. Tak můžete tohoto použít vlastně k tomu, aby vás to rychle zhýlovalo. Pak je tady odpočívárna. Tu máte zase z toho důvodu, aby se vám rychle doplňovala energie a tak dále, vytápění, prostě to si normálně proštete. A všechny tyhle ty věci normálně dělejte, budou se vám pak odemykat další a další věci, které budete potřebovat v té hře. V těch upgradech, jako třeba umývárna, tak pak můžete vlastně craftit i různý baťohy, různý zásobníky a tak dále. To samý i v samotný workbenchi, takže jsou potřeba tyhle ty věci dělat. Tak se podíváme ještě předtím do úkrytu a podíváme se, co vlastně potřebujeme. Tak teďka vlastně tam je přidáno to, že pokud budete potřebovat něco do hideoutu a bude to vlastně to mít takhle otevřený, to znamená, že budete vědět, nebo takhle, je tady třeba toaleťák, je tady zubní pasta, mídlo a šídlo, tak vlastně vždycky u toho bude takováhle ikonka. Pokud to najdete v raidu, bude u toho takováhle ikonka, tak to znamená, že ten předmět potřebujete do hideoutu. Ať už na výstavbu, anebo ať už na crafting něčeho vašeho oblíbeného, co jste si tam vyzadali. Tak, zde můžete sledovat svůj přehled, jsme na levelu 1, takže to budete i vy. A je potřeba vlastně... Vlastně není potřeba nic. Tak, jste na levelu 1 a tím to vlastně končí. Jo, takže vlastně postupně levelujete a zvyšujete si svůj level celkově. Zdraví. Zdraví, to se vás bude týkat hlavně v raidu, každopádně pokud vám něco bude, tak zde v této položce to bude napsaný, abyste to dokázali když tak efektivně vyhýlovat. Já vám i ukážu, jakoby, co používat za healy a tak dál. To si ukážeme když tak v dalších jakoby, videích, ale teďka jenom takový ten základ, abyste věděli, jak vlastně se dostat do toho raidu, co vlastně očekávat víceméně v té stežce a jak vlastně celkově začít questovat nebo dělat úkoly a jít do hry jako samotný. Tak, pak zde máme schopnosti, jinými slovy skilly a ty skilly průběžně levlíte. Zde máte pár skillů, který můžete dělat. Nejdůležitější jsou pro vás vytrvalost, síla, zdraví, metabolismus a pak postupně vlastně i jakoby vnímání a ještě by tady mělo být, já nevím jak to je v češtině, prohledávání. To jsou pro vás nejdůležitější skilly. Samozřejmě vytrvalost a sílu tak levlíte jenom tím, že prostě vytrvalost, že běháte bez jakéhokoliv zatížení a sílu zase, že jste zatížený a takže vlastně levlíte tím, že máte furt nějaký náklad v baťohu. Pak zde máte mapu, to se vás teďka momentálně netýká, to byste museli najít přímo fyzickou mapu, ale k mapě jako takový, tak to si ukážeme něco jiného, protože tady ten způsob je samozřejmě horší. Úspěchy. To jsou achievementy a zde vlastně můžete plnit achievementy v té hře, které vám vlastně zůstanou už navždycky. Jakmile ten achievement jednou splníte, tak už vám ho nic nesmaže a máte ho na té postavičce už na pořád, ať už je vibe nebo není. Úkoly jako takový. Máme zde obchodníky a každý ten obchodník má nějakou svoji reputaci. Jo, tím, že máte třeba vyšší edici, tak tady můžete vidět, já mám 0,20 reputace, což je strašně super. Samozřejmě pokud máte standardní edici, tak tady máte 0,0,0, takže máte všechno od nuly a budete muset o několik questů udělat více k tomu, abyste vylevlili toho obchodníka. Když se klikneme hned na toho prvního, to je prapor, tak zde se nám zobrazí vlastně seznam věcí, který on má a vlastně tím, že je na levelu 1, takže vždycky máte ten level toho obchodníčka, tak tím, že on je na levelu 1, tak nám nabízí pouze tady tyhle ty věci. Pak zde máte terapistku, ta nám zase dá k dispozici nějaký healy, nějaký klíče, abyste si to
zobrazili, tak musíte kliknout prostředním kočkem myši. Pak je tady Fence, ten vám moc úkoly nedává, ale každopádně tam můžete prodávat veškerý bordel, když se s tím nechcete nějakým stylem stresovat, případně můžete u něho najít občas nějaký zajímavý věci, samozřejmě některé zbraně budou třeba trošku poničený nebo ne. Je to vlastně, jsou to věci od hráčů, který oni prodávají, takže vlastně u Fence se takhle zobrazujou. Je to takový mini flea market. Tak, Skýr. Jo, zase, máte vždycky takhle otevřený obchodníky, jsou na levelu 1. Můžete se podívat, co zde můžete všechno si zakoupit. Případně i vybartrovat. Jo, nějaký předmět třeba můžete vybartrovat, že přinesete něco jiného a on vám za to dá gas analyzátor. To samý tady třeba stada nářadí, takže když přinesete tyhle ty všechny položky, tak on vám dá nářadí. Tak a Ragman, to je zase člověk, který vám dá nějaký gear, nějaký baťohy a tak dál. Tak Jäger a Rev, ty jsou teďka jakoby pro vás nepřístupný. K tomu, abyste si je otevřeli, tak musíte udělat nějakou questovou linku. Jägera si otevřete vlastně co nejdříve, je to vlastně přes quest Introduction od Mechanika. A myslím, že Introduction je uvítání nebo tak něco, nebo přivítání. Takže v podstatě, jak uděláte ty první questy na Ground Zero, což taky ukážeme, tak vlastně pak byste měli dostat od Mechanika Introduce, jo, nebo jakoby přivítání, a převede vás to na to, že máte jít na mapu Woody, tam vezmete dopis, odevzdáte a tím se vám otevře Jäger. Doporučuju to udělat co nejdříve, jak máte možný. A pak je zde Rev, to je nejnovější obchodník, a ten se otevírá vlastně skrze i Escape from Tarkov Arena a ten nabízí nějaký jakoby super věci na barter, výměnu za GP coiny. Není úplně nezbytně nutný, abyste ho měli otevřený, protože od něho nějaký extra úkol jakoby zatím nečekejte. Samozřejmě v průběhu dalších a dalších vipů, tak nejspíš tam budou přidávat dodatečný obsah, aby právě lidi mohli hrát více arénu a propojovat si takhle ty účty. V aktivních úkolech nemáme zatím nic, takže k tomu, aby jsme se dostali do úkolů, tak budeme muset jít někam jinam. Chtěli bychom jít dělat nějaký úkol. Takže jak to uděláme? Takže klikneme si na obchodníky a vždycky u každého toho obchodníka, když tady má zelenou fajfku, tak to znamená, že má nějaký úkol pro nás. Takže my klikneme na prapora, dáme si tady nahoře úkoly, tady je střelba do plechovek a vede nás to na mapu Ground Zero. Dáme zde přijmout úkol a tím pádem se nám přijal úkol a napsalo nám to tady, co máme vlastně hledat, najít a případně kolik toho máme eliminovat. Takhle si to uděláme se všema obchodníkama, protože samozřejmě je lepší, když máte přijato více questů najednou. A takhle v podstatě jste dostali 4 questy a všechny ty 4 questy vás vedou na mapu Ground Zero, což je jedna z nejnovějších map, takže pro vás dobře, protože na Ground Zero můžou jenom všichni, co mají do levelu 20. A level, jak víte, tak zjistíte tady, že máte level 20, jo, takže až budete mít level 20 a vejš, tak už vás to jakoby na tu mapu samozřejmě pustí, ale už budete hrát proti vyšším skillově hráčům. Když půjdete na jakoukoliv jinou mapu, tak furt to funguje tak, že můžete potkat úplně kohokoliv, ale na Ground Zero můžete potkat jenom teďka do levelu 20 hráče, protože ještě nemáte 20. level. Občas u nějakých úkolů se vám stane, že vám dají něco, co k tomu potřebujete, takže vy si vlastně rozkliknete zde třeba u Skýra, on vám dá něco na ten začátek, takže on ví, že vy potřebujete odjet na Ground Zero autem, takže vám dá rovnou 5000 rublů na to, abyste mohli odcestovat autem, protože ten poplatek stojí 5000. A případně pokud pak ten úkol splníte, což ten úkol se zase plní tak, že vlastně jdete přímo přes ty obchodníky k praporovi, dáte úkoly a budete mít třeba splněný ten úkol, bude to tady celý modrý, tak vy dáte jenom dokončit. Nefunguje to tady ve hře, takže dáte si nahoře úkoly a tady přesto nejde to splnit. Musíte vždycky přes ty obchodníky a přímo u toho obchodníka vlastně splnit ten quest jako takovej. Co se tohle týče, tak tady si můžete psát i klidně, jestli chcete poznámky, to znamená, že třeba hledáte nějaký věci, takže dáte si třeba 5x šroubky, dáte si uložit a tu poznámku tady máte, můžete si ji různě editovat a tak dále, abyste nemuseli mít všechno v hlavě. Každopádně je to jenom taková malá pomůcka pro vás, kdybyste třeba chtěli na něco tu poznámku jako takovou využít. Jídlo, pití asi doporučuji pro každého, aby si bral, protože ten metabolismus není silný, ale samozřejmě můžete to jídlo najít normálně v raidu, můžete si normálně všechny, jakoby nemusíte si tam jakoby brát nutně, ale pro začátečníka beru, aby si radši to jídlo a pití sebou bral i z toho důvodu, že když náhodou třeba nepotká to jídlo a dojde mu energie, tak můžete na to i umřít, bude vám to ubírat HPčka a tak dále, je to zbytečný, takže spíš to takhle jakoby nějakým stem udělat. Tak tohoto jsou nějaký základní healy, které tady jsou, ale spíš bych vám doporučil používat a fakt i fakt. Pak CMS, to je šití, to potřebujete.
Když budete mít nějakou, když budete mít černou končetinu, tak v něm můžete zašít tu končetinu. Nedostanete už z toho těch 65, dostanete třeba jenom 50 a pak čím víc vám budou jakoby poškozovat tu jednu končetinu, tak pak 40 a tak dále. Ale samozřejmě to platí jenom pro ten daný raid. Samozřejmě pak když vyjdete z toho raidu, budete do novýho, tak zase jste úplně ve fullu, pokud se dohýlujete kompletně. Můžeme si tady takhle vzít škrtidlo. Můžete si to nastavit i na rychlé volby. To znamená, že když zmáčknete čtyřku, tak vám to dá škrtidlo. Doporučuji možná si vzít i takhle menší obvaz. Jo, protože tady to je na lehký krvácení, zatímco tady to je na těžký krvácení. A fakt má samozřejmě 400 bodů, jo, což je z těch malých jakoby nejvíc. Ale grizzly třeba je na tom daleko lépe, takže když si vezmete grizzlinu a dáte si ji takhle do pauše, vy budete mít asi alfu, takže to budete mít jenom takhle 4 čtverečky. Tak úplně bohatě tím vyhýlujete úplně cokoliv. Krom toho, že samozřejmě nemůžete tím zašívat. Vždycky potřebujete CMS-ko, a naopak ještě jeden větší, což je černý survival kit, ale z začátku budete mít hlavně CMS-ko. Jo, takže v podstatě tyhle ty dvě věci jsou pro vás nejdůležitější. Potřebujete nějaký healy a potřebujete hlavně CMS-ko, abyste si mohli když tak tu ránu zašít. Tak, a k tomu, když jste teda takhle oblečený, a k tomu, abyste spustili vlastně raid, tak stačí dát hlavní menu, dáte Escape from Tarkov. A zde máte položky, jako je Scav a jako je PMC. PMC je ta vaše postavička, kterou vy si oblíkáte, levlíte a tak dále. A pak je tady druhá postavička, což je Scav. Na ní můžete hrát jednou za 20 minut. Samozřejmě čím vyšší budete mít reputaci u tohoto obchodníka, Fence, tak tím rychlejc budete moc hrát znova a znova Scava. Scav je v podstatě zadarmo přísun peněz. Vy když si budete zahrát Skevíka, tak to znamená, že už vás to napojí do nějakého rozjetého raidu a budete sbírat předměty, budete hledat lepší a lepší věci jakoby na sebe, na toho skevíka, a to, co si vy odnesete za toho skeva, tak vám to vlastně dá takový ten peněžní boost. Buď to můžete prodat, nebo tam můžete hledat různý předměty, které nemůžete najít třeba za PMCčko a tak dále. A takhle v podstatě to můžete kombinovat a tím vám to pomůže vlastně hlavně ekonomicky. Takže doporučuji vždycky si dát jednoho PMC a pak skeva. PMC a pak skeva, a takhle to furt střídat. Převy mezi tím, co doběhnete PMCčko, tak zase můžete jít dát skevíka. Jenom upozorňuji na začátku vipu, se na skeva čeká hodně dlouho, tak jenom abyste s tím počítali. Tak, pak dáte další a zde si vyberete mapy, který chcete jít. My vzhledem k tomu, že máme úkoly všechny teďka momentálně na Ground Zero, tak budeme volit Ground Zero. Tak, pak zde máte dva časy, máte zde levý a pravý se říká, ale samozřejmě je to denní a noční. Jo, takže zde máte denní čas a zde máte noční čas. S tím, že vy chcete jít hlavně ve dne, pokud budete mít nějaký úkol, který se týká třeba v noci, nebo chcete, abyste méně potkávali hráče a tak dále, tak můžete jít samozřejmě v noci, ale standardně se hraje denní čas. Dáte další. Zde si můžete ještě nastavit, jestli chcete povolit cvičný režim a tak dále, to si nenastavujte, to neřešte, protože pak by vás to nenapojilo přímo do hry, ale do offline módu. Dáte další a zde jste v tabulce, kde si můžete veškeré ty věci pojistit. Takže kliknete na pojištění, můžete si takhle všechno pojistit a vlastně celková cena té pojistky vás bude stát 47 310. Pojištění znamená to, že když vás zabijou a nikdo vám ty věci nesebere z toho raidu, co probíhá v tom, ve kterém jste byli zabity, tak vlastně se vám navrátí ty věci zpátky, protože prapor vám je přinese, můžete si to samozřejmě pojistit u někoho jiného, třeba u trapistky, ale standardně se to pojistuje u prapora. A standardně vlastně se vám to navrátí zpátky a můžete to znova použít. Jo, takže místo toho, abyste utráceli třeba za armor 200 000, tak vy si ho prostě pojistíte třeba tady za 7-8 000 a tím pádem se vám může navrátit, pokud se ho nikdo jiný v té hře nevezme, jo, z vás. Samozřejmě pokud nechcete hrát s tím pojištěním, nemusíte vůbec pojišťovat a tím automaticky, jakmile zemřete, tak jste o všechno přišli a jediné, co vám zůstává, tak je tady v tomhletom vaku, v tomhletom boxu a záleží na vaší edici, jaký ten box máte velký. Samozřejmě pokud máte ten nejmenší box, tak můžete postupně v rámci obchodníků rozšiřovat ten boxík, je tam pak až beta a pak si můžete udělat rovnou kapu. Takže není problém jakoby rozšířit si ten box, ale musíte si to jakoby vydřít. Jo, takže vylevlit, vyexpit, udělat úkoly a tak dále. Každopádně doporučuji pojistit, dáte si pojištění, jste si jistý? Ano. Tím pádem automaticky to máte takhle zvýrazněný, že ten předmět, co je váš, tak je vlastně pojištěný. Dáte další a zde jste už v aktuální vlastně lobině.
Pokud chcete jít hrát s někým jiným, tak můžete, dáte si vytvořit tým, pozvete si kamaráda, vzhledem k tomu, že asi žádný teďka momentálně nemáte, tak tady, když vlastně kliknete na zprávy, dáte si přátelé, tak zde si můžete vyhledat někoho blablabla, přidat si ho do přátel, pokud někoho znáte, a můžete s ním zajít do toho raidu. Tohle bylo z dnešního videa všechno, v dalším videu si ukážeme samotný raid, to znamená, jak máte plnit ty úkoly, co máte vlastně hledat, procházet, jak vlastně vyjít z toho exitu, nebo jak vlastně vyjít do toho exitu, abyste úspěšně zdolali ten raidíček. Ukážu vám tam nějaké věci, které byste měli používat, které byste používat neměli, a já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se, zatím, čau.